Co? Ty si asi dávala sačky do bot a takže si je navlíkla na ty boty a šla. Prasečky do body, ježiš. Ne? Tak? Já už o ní nic nepřekvapí. Ale dneska na Štěpanovce. No to mi je jasné, žádný jako. Jako jak jsem tam šla. Aha. To ještě nic neměla v sobě, jo, už. Ona už to má v sobě, víš. Byla foťák. Říkám, je umacaný. No moc něho to není. A zaber se taky přece. Ne, uděláme film, dívej se, jo? Nic? A zanou. Klapka mi ze 4. 20 podluhé. To ti zamlžila asi display. No to ty máš druhou prdel. Co posela, holčičko? No se to vyvalí sama troška. Už to začíná. Taky najde. Oh. Počkej, já si jedu. Já jdu k tobě, víš? Já nemůžu, já mám džiny a na krku to. Ne. Počkej, Já nevím, jak to tak rada zkoumovala. to víš jak? To není